Ahoj, přátelé historie v terénu. Po dvou letech se vracíme na záchranný archeologický výzkum v prostoru vesnice o Lipkovicích, abychom se pověděli, co se tady odehrálo nového, co významného jsme objevili. A pořadem nás bude provázet ředitel našeho archeologického ústavu Petr Lisek. Dobrý den, já vás taky vítám v Lipkovicích, na místě, kde provádíme záchranný archeologický výzkum. A během těch dvou let jsme rozšířili výzkumné plochy na širší oblast Lomského potoka. A jak jsme vás před dvěmi lety informovali, je to krajina, která byla kontinuálně osídlená od pravěku. Dnes můžeme doložit několik dalších kultur, máme tady krásné nové nálezy ze starší doby kamenné. Ale dnešním pořadu bychom vás chtěli seznámit s dvěmi zajímavými věcmi. Jednak je to mohylové pohřebiště kultury se šňůrovou keramikou, které se podařilo od loňského roku začít odkrývat, a druhák je to pokračování úspěšné spolupráce na výzkumu středověkého hřbitova u kostela svatého Mikuláše, který vedou naši kolegové z Přírodovědné univerzity ve Vroclavi. Na tom výzkumu se ale podílí ještě několik dalších institucí. Správně, Milane, je potřeba zmínit naše další kamarády a naše další kolegy. Není to jenom Přírodovědná univerzita ve Vroclavi s katedrou antropologie, je to i katedra archeologie a naši kolegové ze Západočeské univerzity v Plzni a celá řada dalších spolupracovníků. Ještě než se vypravíme podívat se na šňůrácké mohyly, tak je potřeba zmínit se o jedné náramné zajímavosti, která je tady hned za náma. Co to je, Petře, prosím tě? Tohleto je vstupní brána do velkého rozsáhlého několika hektarového areálu, který pochází z pozdní doby kamenné a tvořilo jej vlastně palisádový žláb. Byl to takový úzký výkop, ve kterém byla naskládána palisáda. Byl to areál, který měl minimálně dvě brány, východní a západní. Přesunuli jsme se na místo nálezu pohřebiště kultury se šňůrovou keramikou, kde nám o těchto objektech více poví kolegyně Jana Ubrechtová. Co to vlastně je ta kultura se šňůrovou keramikou? Jak ji můžeme datovat, jak se specifikuje? Tak, kultura se šňůrovou keramikou je kultura lidu, který je pozdně enolitický, takže na konci doby kamenné. Je to šňůrová keramika proto, že prostě spousta zdobení na té keramiky je právě způsobená kroucenou šňůrou, anebo je obdobně vypadající. Je to doba kamenná, tudíž v těch pohřbech se nám objevují především keramické nálezy a kamenné nálezy. Co ještě zajímavé je, že z nálezů máme víceméně jenom ty pohřební. Sídlišní jsou jenom velmi, velmi ojedinělé, anebo budou podobné s jinou kulturou a proto jsou zaměnitelné. Co se týče pohřbívání, tak je docela uniformní. Vždycky je to orientace východ-západ, pohled vlastně k jihu a diferenciace muž-žena. Muži mají na pravém boku ležící vlastně postavení a hlavu tím pádem na západ. Zatímco ženy mají na levém boku a hlavu tím pádem na východ. A vždycky jsou to skrčenci teda? A vždycky jsou to skrčenci, ano, přesně tak. Pokud se z nich teda aspoň něco zachová, tak vždycky jsou to skrčenci. Smůla je to poněkud starší kultura, plus minus 4600 let ode dneška, takže 2600 let před Kristem. Takže samozřejmě kosti jsou podle toho v takovém stavu. Často máme kyselé půdy nebo hodně podzemní vody a podobně, takže se nám stává, že je to prostě rozpuštěné. Nejvíc vydrží samozřejmě zuby, takže aspoň něco se dá najít. Ale samozřejmě je to hrob, to znamená spousta organiky, takže ještě se setkáváme s kořeny a s podobnýma věcma. A tudíž se nám z té kostry zachová jenom minimální zlomek. Ty pohřby, které se tady nachází, tak jsou jednak mohylové, jednak i klasická hrobová jáma. Hmm. Kolik tady těch mohyl máme? Tak zjistili jsme, že jich máme 10 zatím. Takže to je moc pěkné číslo, protože to nebývá obvyklé, když tak se objevují ty mohyly ojediněle spíš, nebo v několika kusech, a 10 už je docela velké číslo. Je to tak? Je to tak. Jak říkala Jana, už prostě v mladší a v pozdní době kamenné platilo to, že muži napravo, ženy nalevo.
A co se týče těch mohyl, je to unikátní v tom, že tady jsou i ty malé, víte, ano. Tady jsou dokonce úplně jako mohyly běžně, ty kruhové, co máme, tak bývají 6 metrů a větší. A tady jsme na nejmenším vlastně máme 1,80 m mohyl, nebo prostě to vnější ohrazení. Samozřejmě my tomu říkáme mohyla, ale úplně prokázáno v Čechách to tedy není, takže se říká občas hroby s kruhovým ohrazením, aby jsme se vyhli tomu jasnému názvu toho mohyla. Takže buď to může být dřevěné ohrazení kolem dokola, anebo to může vlastně držet ten násep, aby to byla krásná mohyla. To už jsme tedy řekli, že vlastně ty takzvané mohyly se stávají z té vlastní hrobové komory a nějakého ohrazení. Co dokážeme říct k těm samotným hrobovým komorám? Tak, hrobové komory bývají často vydřevené. Tady zrovna v těch případech i chytáme vlastně pozůstatky té výdřevy. Za prvý nám to chytá po krajích takové výběžky, jako kdybychom tam měli rohy. A za druhý, když dojdeme na dno, tak dole se nám dělají černější pruhy, než je výplň, nebo tvrdší pruhy, než je výplň, které nám ohraničují většinou tu hrobovou jámu. A je to vidět tím, že nám tam vlastně ta výplň se najednou hodně prudce změní. Jo? Že buď máme žlutý proužek, nebo velký žlutý pruh a černý pruh. A někdy je ta dřevěná, vlastně ta výdřeva nebo ta dřevěná část při tom dně až docela dost široká, až 20 cm jsme tam zachytili. A jindy je to prostě jenom proužek, takže záleží, jakým způsobem vlastně tlačila ta váha té okolní zeminy na tu dřevěnou konstrukci, jestli jde o to, že prostě až o tolik se to propadlo, takže vlastně to dřevo tam leží, to prkno leží, anebo jestli se snažili opravdu udělat až tak silnou dřevěnou konstrukci, která by udržela ten hrob netknutý delší dobu. Což bohužel v tom stavu, jak je to vlastně prolezlý kořenama a případně nějakýma norama a podobně, tak se nedá úplně zachytit zatím. A když se budeme bavit o tom samotném žlábku, tady se podařilo prokázat takovou jednu náramnou pěknost těch žlábcích. Úžasnou věc teda, protože když jsme začistili žlábky, tak vypadají vlastně jakoby černý proužek. A ve chvíli, kdy jsme spustili výkop asi o 10 cm, tak proužek začal povolovat a začaly se v něm objevovat krásná kolečka, jedno kolečko vedle druhého, což značí samozřejmě tu sloupovou konstrukci, takže jsme vykopali jednotlivé sloupky. U některých těch mohyl jsme chytli třeba jeden, dva a u jedné z mohyl jsme chytli prostě úplně, u dvou vlastně už, že? U dvou jsme chytli vlastně po celém tom pruhu jeden ten sloupek vedle druhého. Jsme teda nakousli už částečně inventář těch hrobů, tak Petře, co je takovou typickou výbavou v těch hrobech? Tak samozřejmě, ty hroby se liší nejenom tou svojí stavební podobou, co se týče těch orientace těch jednotlivých pohřbů, tak ta nám zase zcela přesně svědčí o tom, zdali je to muž či žena, jak jsme říkali, prostě muži vpravo, ženy vlevo, leží na boku a koukají se směrem k jihu a orientování jsou východ-západ. Ale i ta hrobová výbava je prostě diferenciována podle pohlaví. To znamená, u žen si asi každý představí, že tam bude víc šperků, méně nástrojů a žádné zbraně. A u mužů naopak, méně ozdob, více zbraní. Tak přesně takhle to v podstatě je. I když samozřejmě i v rámci té společnosti jsou hroby, které jsou naprosto chudé, vlastně prosté všech inventářů, a hroby extrémně bohaté. Takže u těch prostých hrobů to je jednoduché, tam máme štěstí, když se zachová aspoň kostra, to je jasné. A u těch nejbohatších, tak kdybych to vzal v té hierarchii hned úplně nejvíc, tak je to hrob z roku 2018, kdy se podařilo teda objevit hrob ženy, která byla určitě velice bohatá a ve společnosti uctívaná, protože do hrobu jí dali obrovský, těžký, velký náhrdelník ze psích zubů. Bylo tam 320 psích zubů, takže ono jenom nosit, to muselo být těžké. Pravděpodobně to pochází, protože to byly samé velké zuby, takže to pochází asi tak ze 32 psů.
A aby to nebylo všechno, tak pak byla ještě, pak měla ještě kolem krku jantarový náhrdelník. A jantar, co si budeme povídat, byla prostě vzácnost, protože proto se muselo jít až k Baltu, k moři, což je z Lipkovic, bratru, dobrých 600 kilometrů. Pěkná štrka. Dobrá, ale čerty stranou, tady máme kamenné artefakty, které tvoří hlavní část výbavy hrobů. Takže tady máme tuhle tu skupinu, což je hrob jednoho bojovníka, ve které jsou tyhle ty pazurkové nože, pazurkové čepele, které sloužily jako nože, zbraně nebo nástroje. A pak tadyhle charakteristické broušené nástroje v podobě těchto těch krásných sekerek a téhleté sekery i s průvrtem. Tady vidíme sekeru klasickou, šňůráckou sekeru v jiném provedení. Opět tyhle ty broušené nástroje, broušené sekerky od velkých, praktických, až po ty malinké, symbolické. Tak. No a ten kulatý pazmek od bratra Jana Žižky? Tak to je takzvaná bulava. Univerzálně používaný nástroj, jednak jako zbraň, anebo jako velice praktické kladívko. A o keramice si řekneme něco víc na jiném místě, protože tam máme odkrytý prostý hrob, kde je jedna keramická nádoba. Kde jsou dvě keramické nádoby. Tak, pohár a amfora. Stojíme právě nad obyčejným hrobem bez toho mohlového žlábku a můžeme se tady povšimnout krásně takového typického inventáře hrobu kultury se šňůrovou keramikou. Co tam tedy, ano, všechno tak máme nějak k vidění? Tak, k vidění tady máme takovou opravdu typickou ukázku, protože se jedná vlastně o broušený nástroj, o tu sekirku. Jo, tyhle ty broušené nástroje, sekirky, sekiromlaty, bývají vždycky v oblasti hlavy, nejčastěji v podstatě před hlavou, trošičku míně nad hlavou nebo za hlavou. Stejně tak vlastně je typický pro šňůrový pohřby. Šňůrový pohár, který je krásně kulatý, s dlouhým hrdlem, bývá zdobený různě, tenhle je zrovna zdobený velmi málo, ale máme tady zase několik otisků té šňůry. Většinou bývá po celém hrdle, nebo častěji bývá po celém hrdle zdobený. Tak, takže máme krásný šňůrový pohár se zdobením, máme broušenou sekirku a máme nějakou štípanou čepelku vlastně. Tak, potom další věc, co bývá častá, je amfora. Ty bývají různé velikosti, od úplně malých, které bývají i spíš výš než u nohou, až po ty větší. Tahle je pěkná, dokonce je i zdobená. Je zdobená pod hrdlem jednou a má zdobená ucha. Bohužel, co se týče neboštíka, tak jak je vidět, z kostí nám toho moc nezůstane. Takže tady jediné, co nám zůstává, jsou pozůstatky vlastně nohou. Což nám ale zase ukazuje, jak je skrčený, že jo? A jak plus minus ležel. Trošku pozůstatku rukou a pak zbytek kostí, které jsou vůbec úplně nečitelné. Tohle je vlastně, když se nám to zachová dobře, řekněme. Jo? Většinou nechytáme vůbec nic, nebo aspoň chytáme zuby. Tady v tom případě jsme nechytli bohužel ani jediný zub. A vzhledem tedy k orientaci hlavou k západu a k vybavení je tohle muž? Ano, vzhledem k vybavení, k poloze, tak je to vlastně typický hrob pro muže. Trošku takový bohatší, malinkatou.